Takže všechno dobrý, jo? Můžeš začít. Všechno dobrý. Tak jo. Tak já dneska budu povídat o spojení NETE plus VITE, nebo VITE plus NETE. Co to vlastně znamená a proč by vás to mělo zajímat. Takže něco o mě, já jsem Luboš, pracuji v NewLogic. Můžete mě najít pod tímhle handlem lubomirblažek.cz, na GitHubu, na Twitteru, všude možně. Věnuji se primárně frontendu, JavaScriptu, Node.js, interním nástrojům, DevOpsu, serverům a tak. Jsem tak trošku i CSS guru, mám v NewLogic jsem napsal náš vlastně jako CSS framework, jmenuje se to NewLogic UI. Takže tolik ke mně. Tak, a teď si řekneme, než se vůbec dostaneme k tomu VITE, jaký byly různý způsoby načítání JavaScriptu a kam se to za tu dobu jako posunulo. Měli jsme nějakou, co znají všichni, tak je Vanilla, načtu si script, pak je Common.js, AMD, UMD, Required.js, ASM. Já to všechno ukážu teďka v PHP Stormu tady. Když se tam doklikám. Tady. Takže Vanilla zná si každý. Načtete si skript v hlavice a pustíte ho pro lidiči. Já si tady ještě zapnu lokální server, ať to všechno vidíme. Tak, až si tady hodím prohlížeč. Tak tady vidím, že mi ta knihovna vypisuje čas. To je ten nejjednodušší způsob, jak se to dá udělat. Ale tenhle ten způsob má jistý limitace. Určitě si můžete představit, když máte nějaký velký projekt a načítáte tam takových skriptů třeba 20, tak je to docela jako problémový. Hlavně si jako všimněte toho, že tady je třeba window.js, takže všechny tyhle skripty se načítají do window proměný a jsou jakoby v jednom tom objektu v rámci jakoby prohlížeče. Takže proto jako vzniknul nějaký způsob, kde se věci načítaly po modulech. Tomu se říkalo Common.js, používá ho Node.js. A byl to jako docela nejpopulárnější způsob. Udělá se kolem toho webpack a podobně. Tam se to vlastně načítá takhle, že si načtete nějakou knihovnu a musíte to samozřejmě zbandlovat tohleto, protože většinou tohle by vám pro lidiči nefunkovalo. Já tady mám takový hack, že tady načtete v prohlížeči, abychom si to mohli ukázat. Ale v podstatě na tohle už byste potom potřebovali bundler, nainstalovat Node.js a podobně. Ale jak vidíte, tak teďka jsem trošku přeskočil. Tady vrátím zpátky, tak tady mi to právě v tom prohlížeči funguje, protože jsem si to tam načetl přes ten nějaký skript, který mi to umožní. A jak říkám, aby se vám tohleto správně fungovalo, tak byste potřebovali bundler, museli byste si napsat nějaký složitý config v webpacku a podobně. A takhle se to jako fungovalo docela dlouho. A teďka jako nedávno jako už se docela uchytili nový ESM moduly, který se načítají tímhletím způsobem. Tady vlastně máte ten import.js. A do jistého času tohleto třeba v prohlížeči nefungovalo. A teďka nedávno jako přišla nový standard, říká se tomu import map. A to funguje vlastně tak, že v té import mapě si nadefinujete, jaký skripty chcete načíst, aby ten import tady věděl, k čemu to patří. Tohle to jinak funguje teďka zatím jenom v Chromu, proto jsem tady nahoře měl tenhle ten skript, který mi jako funguje jako shim a funguje to v ostatních prohlížečích. Ale tohle je vlastně super, protože máte jakoby moderní načítání modulů a vlastně k tomu nic nepotřebujete, žádný bundler a všechno funguje rovnou v prohlížeči. Takže když si to zase ukážeme v prohlížeči, děláme ESM, zase nám to tady ta knihovna ukazuje čas, ale nepotřebovali jsme k tomu žádný bundler. A když se tady podíváme, tak vlastně jediné, co tady v té hlavice jsme teda měli, byla ta import mapa, který ten prohlížeč rozumí. Tady v networku vidíme, že se ta knihovna načetla tímto způsobem, to je v pohodě. Tohle je vlastně super přístup, protože fakt jako teďka se zase vrátím sem. Protože to je fakt jako moderní standardizovaná metoda, jak ty moduly načítat, kdežto Common.js to vzniklo, protože v té době nic nebylo, takže vzniknul nějaký způsob, jak načítat JavaScriptový knihovny po modulech. Ale tohle už je standardizovaný. Takže to je tato věc. Tak, to je sice všechno hezký, ale ta import mapa vlastně jako nefunguje v těch všech prohlížečích
A vlastně je to celkem jako docela hodně jako nový. V Chromu to třeba dali minulý rok někdy. A v těch ostatních prožděčích to teda není. Proto vzniklo Vite, aby vlastně jste mohli použít podobný zápis. A všimněte si tady ty značky Type modul. Tím vlastně řeknete prožděči, že se používají ty import moduly. ESM-kový. Tak, a Vite funguje tak, že vám vezme tady tu část a místo import mapy vám tam hodí přesnou jako zbandlovanou cestu. To možná rozvedu potom v rámci prezentace, jak tohle to přesně funguje, ať to tady teďka jako nepletu. Ale v podstatě tu vezme ten způsob, co už jsme viděli, ale jednodušší, aby fungoval všude. Tak je tady Webpack. Ten ani nebudu asi jako ani rozvádět, protože na rozdíl od Vite, Webpack musíte napsat složitý config a stejně vám to nefunguje tak, jak byste čekali. Když to tady u toho Vite, tady stačilo napsat jenom jednoduchý příkaz, npm install Vite a vlastně tady vám to rozjede lokální server a všimněte si, že tam není ani žádný config. Takže to vlastně funguje jak tady v tom prohlížeči, kde to vlastně v tom prohlížeči zapnete a už to jede. Což je hrozně fajn. No, takže to jsou jako ty různý způsoby, jak to jde načítat, tak si něco řekneme teďka o tom Vite. Je to vlastně od tvůrce Vue.js, tady ho vidíme na fotce. A na rozdíl od všech ostatních bundlerů je to primárně dev server. A po svou jakoby kostrou používá ESBuild, který je vlastně 10x až 100x rychlejší než ostatní bundlery. Když se tady teďka otevřu v prohlížeči, tak tady vidíte, že rychlost ESBuilderu srovnou s těma ostatníma bundlerama. Tady je pro příklad bundlování knihovny Vue.js, která je opravdu obrovská a jak vidíte, ostatní bundlery ještě jedou. Takže to je další jako super věc, která to jako zrychlí ten vývoj. Tak. Co je problém, tak většinou knihovnem v tom ESM-ku jako ještě napsaná není a používají Common.js. To právě řeší i to Vite, že on demand prostě ty Common.js moduly transformuje do ESM syntaxe. Vyžívá hlavně nativních standardů v prohlížečích, takže ty ESM moduly, takže vlastně veškerá ta práce, kterou dřív dělali bundlery, už jako dělají prohlížeči nativně sami. Takže to je další jako způsob zrychlení, proč to jako funguje líp. Taky využívá takzvaného HMR, AMR, radši to řeknu česky, Hot Module Replacement. To rovnou za chvilku řeknu, co to znamená. Tak, klasický bundler funguje tak, že vlastně máte nějaký entry soubor, ten má nějaký moduly, tam se to celý bundluje a až potom to jde na server. Vite to používá tak, že nejdřív je ready server a až po vyžádání requestu se teprve vyžádají další moduly a podobně. A hlavně ty knihovny, které už jsou jakoby jako závislosti, tak ty se předbundlujou už jako na začátku, jenom poprvé a už vlastně jako nedochází žádným bundlování, když se to tak jako řekne. Takže veškeré jako věci už jsou ready. A HMR funguje tak, že když dojde k nějaký změně, tak místo toho, když se to v ostatních bundlerech dělali tak, že vám to vlastně muselo zbundlovat celý znovu, tak HMR funguje tak, že se změní jenom ten jeden konkrétní modul. Takže to je další věc, která to strašně jako obrovsky zrychluje, ten vývoj na frontendu. Tak, sekundárně je to potom bundler, až potom jako sekundárně. A tam už používá rollup kvůli stabilitě, protože když bundlujete věci na produkci, tak tam už ty věci jsou trošku složitější. Pro rollup je takový víc pluginů, kde se to dá jako víc rozvést potom. Rollup je něco podobného jako ESBuild, je to taky bundler, trošku starší, ale stabilní, proto to teda používají. Takže vy to teda používáte moderní standardy, je tam to ESM, můžete psát v TypeScriptu, JSX, PostCSS, můžete si to rozšířit pluginama. Je to super základ pro Vue, React, Preact, Lit, Svelte, všechny tyhle ty knihovny tam vlastně mají už vlastní jakoby starter pack, že jako rovnou můžete začít. A má taky výbornou backend integraci, například už existuje Laravel Vite, Symfony Vite Bundle a vlastně ten frontend fakt se jako vyvíjí potom líp i s tou backend integrací. Tak, a jak jsem říkal, je to fakt jako jednoduchý, napíšete jenom npm init vite latest a už vám to vlastně jako funguje.
stáhne vám to projekt a všechno máte připravený, jenom se proklikáte do projektu, dáte npm install a dáte npm run dev a běží vám dev server a všechny ty závislosti fungují tak, jak mají. A nemusíte nic konfigurovat, hlavně to je to nejdůležitější. Tak, jak se to dá teda propojit z nete? V základu potřebujete Node.js, nejlíp verzi 14+, nebo LTS-ko. Jednoduchou konfiguraci v konfigu, vite-config.js, potom jednu servisu v nete a latte filter jsem vytvořil tam. Potom je tam ještě integrace do Tracy, to potom taky ukážu. A ta integrace je opravdu jednoduchá. Já to teď ukážu v PHP Stormu. Tady mám nějaký projekt. Netevite. Tak, jak jsem říkal, nejdřív teda tady vracím do konfigu. Tady jsme si v Tracy nadefinovali rozšíření. Tady jsme si nadefinovali pro Vite, pro Tracy rozšíření do Vite. Musím to teďka řeknout opačně, nevím, to je jedno. Tak, tady je ta servisa, kde přidáme vlastně servisu Vite a ještě latte filter do lattečka. No. Tak. Potom je teda ten config tady, Vite config. A ten dělá následující. Tady máte nějak takovou konfigovou část. Tady si importujeme nějaký ty moduly. Tady ten reload dělá to, že když uděláte nějakou změnu třeba v PHP souboru nebo v latte souboru, tak se vám ten server, vlastně lokální server, sám jako refreshne pomocí WebSocketu, což je taky super. Tak co v tom konfigu máme? Tady jsme se nedefinovali ten reload plugin. Tady si definujeme nějaký rozšíření pro post.css. Máme tady i Tailwind připravený. Jsou to vlastně všechno rozšíření, které v budoucnu budou dostupné jakoby v prohlížečích. To je jako další super, že využíváme fakt jen ty standardy, které jako v budoucnu budou fungovat nativně. Tohle to je nějaký hack pro Windows, aby to fungovalo. Tady je HMR. Jo, switching font. Super. Díky za info. Tak já to udělám, ale už tady já tu prezentaci nebo. Máme tady 16. Lepší? Dobrý? Super. Tak jo. Tady to HMR dělá to, že když vy vlastně to víte, můžete používat i externě na nějakém serveru. To znamená, když vám někde běží nějaká stránka na něco.cz, tak vy vlastně můžete si rozjet lokální server s frontendem a propojit ho s tou stránkou a nemusíte nic nahrávat na FTP, třeba když potřebujete něco třeba na produkci odladit, tak tomuhle říkáte, kde se vlastně nachází to Vite, že ho máte na lokalhostu. Což vlastně je super s tou integrací v Tracinu. To potom jako ukážu, jak to funguje. Tady si jenom definujeme build, kam se to má buildovat, do jaký složky, že chceme vygenerovat manifest, ať můžeme jakoby si načíst ty soubory. Manifest vlastně je tohleto, že tam jako vidíte, máte zdrojový soubor a výstupní soubor, abyste to potom jakoby v latéčku mohli namapovat přes tu servisu právě. Tak. Tady jenom, že nechcete, aby se mazaly původní soubory. A tady potom definujete, který ty skripty se mají vlastně jako zpracovávat. To je jako z toho konfigu všechno. Tak, jak to teda potom funguje v praxi? Já tady teda rozjedu zase lokální server. Tak ještě jednou. Pak se mi tady děje, tyjo. Dobrý, už to funguje. Tak. Dám lokální server a teď Vite zapínám. Tady vlastně v Tracině vidíte tenhle ten blesk, ten znamená to Vite. Když se tady dám teďka průzkumník, tak vidím, že už se mi tady načetly ty produkční soubory, ty vygenerovaný, zbandlovaný. Tak, teďka když kliknu na ten blesk, tak teďka se nic neděje, ale jak... Super, posunu. Tak, už by mělo být lepší.
To je teda ten blesk. A když jsem ho zapnu, tak teďka se nic neděje, protože ty skripty se načítají z localhostu a ten server mi ještě nejede. Takže já teďka přijdu sem. Tady se kouknu na Nepomys skripty. Zapnu dev. Tím si zapnu ten dev server, který už je teďka zapnutý, to je všechno. Teďka to refreshnu a už mi to vlastně běží z toho localhostu. Vidíte to tady. Tak. Teďka super na tom je, že když teďka provedu jakoukoliv změnu, tak se nic nebandluje a ten kód jako už se rovnou změní sám. Takže když já teďka sem půjdu do JavaScriptu, tak. Tady si třeba napíšu part, hello, tak ho tady mám. Nic se nebandlovalo a rovnou se to načetlo z toho kódu. Jak je to teda možný? Když si teda teďka otevřu debugger. Tak vlastně tady vidím, že tady ty importy se mi změnily na rovnou cesty do node modulu, kde už je to jakoby předbandlovaný. Takže všechny ty závislosti jako už fungují. A tohle se fakt jako děje jenom poprvé při tom startu, kdy to ještě jakoby vygenerovaný není. Ale všechny ten ostatní kód, tak už je napsaný normálně v nativním jazyku prohlížeče, který tomu rozumí. Jo. Nevím, jestli zvládnu přizumovat tady to, nebo jestli nejde zvětšit font. Ve Firefoxu to nejde. Tady. A to možná můžu ještě hodit do Chromu. Tam půjde líp. Jo, tady to jde. Tak ještě jednou. Jo, musím si zapnout tracy. Tady blesk. Tak. Takže tady to máme znovu. Jak zase vidíme, tak tady ty věci, ty dependency se všechny načítají z node modulu, už předbandlovaný. Jak jsem říkal, to se děje jen jednou. A všechny ten ostatní kód je prostě kód, který mu prohlížeč rozumí a nemusí se bandlovat. Takže jako vy vlastně načítáte všechny zdrojové kódy v prohlížeči, když se to dá říct. A jenom ty externí závislosti se načítají, předbandlují na začátku a tak no. Co dál k tomu říct? Tak. Jediná nevýhoda, která současně v tom Vite je, že CSS se musí načítat z JavaScriptu. Což není úplně jako hezká věc. Jak tady vidíte nahoře, tak tady importuju CSS. A je to z jednoho důvodu, protože jak primárně ta integrace, nebo ten primární vývoj u Vite je pro ty frontendové frameworky, tak zase na tu backendovou integraci se tam jako nehraje zase tolik jako není tam proto tolik jako prostoru. Což oni udělali takovýhle jednoduchý manifest tady, ale už zapomněli, že třeba jako by mohlo, bylo fajn, kdyby se sem generovaly i CSS. Na tohle jsem vlastně jako vytvořil už issue tady na GitHubu, kde to jako popisuju a dokonce jsem tady už udělal pull request, kde by se to jako mělo opravit. Kdy se vám vlastně do toho manifestu propíšou i CSS. Do té doby tohle už je tam jako strašně dlouho, že ty CSS tam nejsou. Takže my jsme vlastně v New Logicu přišli s nějakou alternativou, a z Vite jsme použili jen dev server a bundler jsme si použili něco jiného a vytvořili jsme pod tím New Logic Core, kde máme vlastně set různých věcí, které nám jako s tím frontendem pomáhají. Na tom jsme postavili to New Logic UI. Tady je vlastně jednoduchá integrace do Nete, nějaký příklad, kde vlastně je to skoro stejný jako to Vite, hlavně je tam jako kladen důraz na to, aby ten config byl jednoduchý. Takže to byla jedna věc, jak to jako obejít, tohleto načítání těch CSSek. Pak jsem vytvořil nějaké další knihovny, že na bundler můžete použít i gulp. Tady je to knihovna o gulp Vite, kde vlastně jako bundlování používáte gulp. A pak jsem ještě vytvořil druhou knihovnu, která je trošku experimentální, kde se pro to bundlování používá sbuild. Ale jak říkám, je to trošku experimentální a ještě to ani není hotový, ale cíl byl takovej, že tady vlastně do toho konfigu
si přidáte další řádek, kde si podobně definujete tyhle ty source cesty a podobně se vám vygenerují všechny ty asety tady do assets, ale používá to ten ES build. Ale jak říkám, je to experimentální a úplně mi tam ještě ty manifesty jako nefungují. Tak, jak se tohle všechno dá propojit a mít rychlej a spolehlivý frontend. A moderní, samozřejmě. Tak, jako příklad jsem tam do toho projektu přidal nějaký tyhle ty knihovny, Tailwind pro CSS utility třídy na všechno, Stimulus na bindování eventů a kontrolerů, kdo zná, tak je to možná podobný Alpine.js, pak je tam Turbo, to slouží k tomu, aby tam byla nějaká automatická navigace mezi stránkama bez refreshe, a samozřejmě každý zná Naju pro rozhýbání všeho ostatního na té stránce. Tak, vlastně Stimulus a Turbo je součástí Hotwire Dev, což teďka přišlo nedávno, že vlastně jako renderování na backendu je vlastně lepší než renderování na tom frontendu přes Vue, React a podobně tyhle ty věci. Je to vlastně není zase tak špatný a kolem toho vznikly tyhle ty knihovny. De facto jako se ten důraz bere na to, že všechno generuje PHP, Ruby nebo nějaký backendový framework. Bohužel dneska jim nefungují stránky, nevím proč, takže vám to ani jako moc neukážu, ale ukážu vám to tady v tom projektu, co vlastně jako to Turbo nebo Stimulus dělá. Když se tady podíváme na to demo, tak tady vidíme nějaký odkazy nebo tlačítka a já vám hned ukážu, co to jakoby dělá. Když tady překlikávám page 1 a 2, tak si můžete myslet, že to je jako klasický překlikávání stránek, ale on se tak neděje. Proto... Jo, ještě to přizvu. Já to hodím radši do toho Chromu. Bude lepší. Tak. Takže když se tady překlikávám ty stránky, tak vlastně nejde o klasický refresh, ale obsah se mi rovnou přednačítá tady v body. A tady vlastně i v networku to vidíte. Kde máme? Tady. Když klikám, tak to používá fetch a nedochází vlastně k žádnému reloadu. A na tyhle ty backendové integrace to je hodně podobný, jako jsou nějaký ty SPA appky napsané ve Vue nebo v Reactu. Takže tím získáte jakoby další zrychlení té vaší aplikace nebo webu. A je to hrozně fajn to použít. No, ale jelikož vlastně jako měníte ten obsah tady v body, tak se vám potom nepřenačítá znovu JavaScript. Tam jako potom přichází ten stimulus, který vám veškerý jako eventy sám rebinduje znovu jako do domu. Když se tady podíváme, tak tady máme show alert, to je klasický event, napsaný tímto tím způsobem. Klasický add event listener, klik. Do Chromu. Tak, že ani kliknu, tak to funguje. Ale když si změním tu stránku, tak už nefunguje. Tenhle ten problém můžete mít i přenačítání Ajaxu. A třeba jste ho mohli jako mít i s Najou a s jakýmkoliv jako Ajaxem frameworkem. Tam pak jsou k tomu slouží nějaký eventy v tom k té knihovně, abyste si ten event znovu jako rebindovali. Když to ten stimulus, ten to dělá sám. Tak vidíte, tak ten event furt funguje. Používá vlastně jako observer v prohlížeči, je to observer JavaScript. Se omlouvám. Mutation observer se to jmenuje. Tak. Používá to mutation observer, takže se jako ten prohlížeč všimne všech těch změn, co nastaly v tom domu a automaticky to rebinduje ty eventy, které viděli, že se změnily. Takže vám vlastně veškerý kód znovu funguje. A je to vlastně jako super, protože nemusíte to psát nějakým jako jiným extra způsobem, myšlet nějaký způsob, jak to psát, aby vám to fungovalo, funguje vám to hned. Vlastně tyhle ty eventy se píšou následovně. Různá Alpine, tak je to hodně podobný. Tak, si tady otevřu šablony v latéčku. Teďka tady trošku zmatku. Presentry, jo. Templates. Tady v layoutu to mám. Takže tady mám data action a to je vlastně ten můj event.
Říkám, co to má dělat, klik, input, vlastně jakýkoliv jak ve skriptový event. Tady to je název nějakého kontroleru, kde mám ten svůj kód. Když se podívám tady do mainu, tak to je tenhle ten kontroler. Tady jsem si ho pojmenoval. Tady tohle se děje při prvním načtení toho kontroleru. A tady je ten můj event. Tady si ho jakoby pojmenuju a tím jakoby provážu. Tím ho jakoby provážu, a aby to fungovalo. Takže tímhle tím způsobem se jakoby ty eventy dělají ve Stimulusu. A je to fajn, zapisuje se to jedním způsobem, takže jako nemusíte vymýšlet různý jako názvy tříd a podobně. Nebo různé věci, aby vám to pak fungovalo při tom překreslování třeba Ajaxem a podobně. Píšete to jedním způsobem a funguje to super. No. Turbo jsem ukazoval, Naju nemá cenu představovat a to je za mě teda všechno. Když tak jsem psal článek na Neteblog, takže tam se na to můžete podívat víc, jak to tam funguje s tím Vite. A tady jsou když tak odkazy na GitHub, na různý, na ten demo projekt toho Nete Vite. Tam je ty věci pro Nete, servisa, trace extension, jak tam přidat. Podobně, tady je to první demíčko těch způsobů načítání JavaScriptu. Tady je nějaký Vite Starter Pack, kde se můžete podívat, jak to jako funguje. Pro nějaký jakoby, pro nějakou referenci a tady je ten GlubVite. Takže tak. Takže asi prostor pro otázky. Slyšíme se. Super. Tak. Koukám na otázky, co nám tady se nashromáždilo a na slajdu teďka nevidím nic, v chatu teďka taky nevidím nic. Takže pokud otázky budou, tak prosím pište na kontakt. Máš tam někde prosím tě e-mail? Nebo nějaký e-mail, jiný preferovaný kontakt? E-mail tam nemám, ale lubomir.blažek@newlogic.cz třeba. A hele, přišla otázka, perfektní. Je UI Newlogic pro administrace nebo spíše pro public stránky? Ještě jednou. Jestli je Newlogic UI pro administrace nebo spíš pro public stránky? Nebo vlastně co to je za možný produkt? Mm-hmm. Pro všechno možný. Je to vlastně alternativa Bootstrapu nebo všech jakoby různých CSS frameworků. Tam ten rozdíl je takový, že to hlavně jako používá fakt ty moderní standardy, to znamená CSS proměný a ty, který ty frameworky jako třeba dnešní nepoužívají. A je to hodně opřený o Tailwind. Jakoby. Tak pak tady ještě došel jeden otázka, jestli to je otázka. Víte, není to zase tak dva roky hype jako třeba Webpack, abych tento... Dobře, tak to je taková poznámka, tam asi je v podstatě otázka. Já bych to měl... Otázka asi zní takto, jestli to je hype, jakože jestli to není prostě další vlna jako z dalších tisíce knihoven, které tu jsou. Vlastně v čem to vlastně jako předčí Webpack, takhle když to řeknu. Přesně tuhle otázku jsem jako i čekal. Já kdybych měl Vite s Webpackem nějak jakoby srovnat, tak Webpack je v podstatě bundlerek jQuery. Protože Webpack vzniknul proto, protože lidi chtěli psát moderní kód, chtěli používat moduly na načítání jakoby knihoven a tak, takže všechno jakoby nějak pseudo vzniklo, nějaký jakoby nestandardizovaný jakoby zápisy a podobně. Když to teďka už všechno se jako dohnalo v těch standardech, takže na všechno jsou standardy a právě o ty se jakoby to Vite popírá, takže je to postavený na standardech a rozdíl od Webpacku, tak fakt se to jako spolíhá na to, že všechny ten kód, jako, že už tomu kódu jako prohlížeče rozumí.